Čau. Čau. My jsme dlouho nevydávali video a jak jsme vám říkali, tak jsme v Trutnově na Zelence. Dneska nebude video z bunkru, bohužel. Protože kvůli problémům a výletům to prostě nešlo natáčet. Jo. Chtěli jsme si užívat, tak to natočíme teďka. Jo, a je brutální zima, takže budeme rádi, že nám dáte like, odběr Podpoříte. a budete sdílet s kámošema. A jinak? A jinak. Video asi bude o tom, že se někam půjdeme projít, budeme povídat. Teď si půjdeme něco koupit. Kurva, mě si má se zapnu. Dobrý, jsme tady na nějakém kopci. Chtěli jsme udělat jenom dobrý začátek. A i mě se nějak smazal Google, takže se mě smazal i YouTube účet, takže málem jsme nenatáčeli, ale nějak se to opravilo. A takže jsme v chillu a vy můžete koukat na naše videa pořád. Tak. Vidíme se za chvíli. Tak čus. Čau. My už tady jsme a tady je nějaká nová hračka, ale tady je páska zákaz vstupu, tak tam asi nemůžeme jít. Asi ještě nemůžeme. Ale čekej, drž to. To neuděláš. Drž to. To je mokrý. Bomba. Někdo jde tam. Kamo. No, dobře lidi, dobře. No, škoda. Museli jsme ji vyzkoušet. Kámo, hej, zdrhám. Si zrychlíme trochu. Trochu do kroku přidáme. Tak až tam budem, tak se vám ozvem. Ok, čus. Už jsme u Vietnamců. A tady jdeme dovnitř, doufám, že tam můžeme natáčet. To nemůžeme, brácho. Takže Tady to není, takže jdeme. Vidíš, není. Není to tady zakázané. tak nebudeme mluvit. Dobrý den. Jo, kámo, já jsem vyhrál klíčenku. Fakt. Jo. Kámo. Hej, nějaký cheesy. Pringles. Kámo, hej. Jestli tady bude, nevím kolik odběratelů, tak sníme tohle. Dvakrát spicy. Ne, tam jste ještě víc. Ty dvakrát. Jo. Tak doufám, dejte aspoň Ne, nedejte nic, já to nechci žrát. 10 nebo 5 lajků a sníme to. Kámo. Hej, dal bych ochutnávku tady drinku. A fizzy drinku. Jo, kámo, koupíme oba dva stejný drinky od tady a od Fizzyho. A ještě mám drobný, počkej, já si to... Tak já bych koupil tu malinu. Malinu a tu malinu. To bych nedával, já bych dal... A nebo můj drink. Nevím, ten jsem neměl. A tam můžeš vyhrát. Kamo, nejlepší výhra je tam. Šáhnout cenu. Tak on před prstem přes Nova Lambo. To není dobré a výhra, kámo. Kdyby si za něj mohl aspoň sednout. Kámo, Dr. Pepper. Já bych dal ty moon drinky. Jo, Já se... tak dáme moon drink a tady drink. Ochutnávku. Tak dáme ale klasiku. Jo, ale klasik. Klasik. A tady drinky. Já bych dal epický beko, to je oboje dvoje zelený. Yes. Zelená se zelenou. Počkej, to znělo divně. Tak jdeme k pokladně a ozveme se vám, až to bude. Čus. Čus už jsme nakoupili a ještě jsme koupili fizzy bonbony. Takže máme od Moona, od Taryho a ještě od Fizzyho. A přečteme si, co v tom je, ale přijde mi ten moon drink o něco větší.
Nevím. Co myslíte? Je teda Já jo. si myslím, že je tlustší. No a tím pádem víc z toho. Hmotnost, kde to má hmotnost? A ještě si ukážeme, co nám z toho padne, takže doufám, že z toho nepadne nějaký slevy. Tak, jdeme si to rozbalit. Už jsme to otevřeli. Yes, první tady drink, protože ten známe. Moon drink si necháme Jsem ještě na potom. neměl to epický beko, takže nevím. Prý to energiťák, kámo, z toho cítím. Brutální Crazy Wolf, Meloun. Jsme ho měli nedávno. To bylo, Kámo, fuj. kámo, ono mrhoj. Sněží, kámo. Ono sněží. Fuj. Na. Kámo, čemu to ono sněží, nevím, jestli to půjde vidět. No něco tam jde vidět, čo padá. Tak ochutnáme. Jako nevím. Chutná to jak Ultra Boris. Trochu. Jo, bez, no. No nevím, no. Jako solidních 5 z 10. Ne. Jako 7. 7 z 10. Teď se jdeme na Moon Teď Drink. dáme Moon drink, já nevím. Já jsem lepší fanoušek Moona než tadyho. Jako jo, Sorry, musíme tady. dát takovej ten ASMR. Sorry Okay. tady. Yes, ale jako... Teď se to rozhodne drinkama, kámo. Oh shit. Kámo, mě to... Lehký nádech alkoholu. A jo. Oh shit, já se to budem pít. Čekej, tak Hele, Mune, plně. co jsi to uvařil? Kde má? To je dobrý, kámo. Kámo, ten alkohol. Nevím, jestli to půjde vidět. Ale to je prostě žlutý. Kámo, ale není to špatný. Je to bez bublinek. A jako znova bych si to asi nekoupil, hele. O, je to takový bez chuti, ale mega dobrý. Přijde Je mi to to takový lepší. lepší než tady drink. Kámo, ono fakt sněží. Hej, hej, čum. Čumta. Jestli ty už to tam by mělo jít. Kámo, já si myslím, že tady vyhrává, protože to má víc chutí. A jako přečteme si složení. Ale kdybychom si koupili Energie a tady 0,02 gramů bílkovin. Okay. Sůl 0,01 gramů. No dobrý, už to nemusíš číst. A vitamíny Já mě bych nezajímají. teď otevřel tyhle. Tak buď. Otevři. Aby nám do těch drinků nenapršelo. Jo, to je náš ochutnávací spot, ochutnáváme. Lidi, Ke- kteří umřeli. Pardon, to... Nemůžeme Já- ukázat. Tak čekej, uká. Čuchte se To je- takhle. Oh shit. Čuchejte, čuchejte. Jo, to je taková kapsle, jo. Kámo, čekej. čuchni. Kámo, hej, čuchejte, to chutná jak chemie. Chutná chemie. Kámo, to ukážu na videu. Jsou to Počkej, takový já to rozdělám. Koukejte na kameru, koukejte. Fuj. To vypadá moc chemicky, kámo, moc. Kámo, co to tam je? To je bublina. Nějaká divná, hej. Hošku, já to nerozdělám. Kámo, my to rozděláme a pak se vám ozvem. Tak to- už jsme to rozdělali. Jdu to tastenout. Kámo, Čumte, jak to vypadá. Oh, kámo, fuj. to nevím. Si nikdy nekoupím. Čuchni si k tomu. To voní jak nějaký šampon. Ne asi. Tak jdeme to tastenout. Bon appetit. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. A mám mě to nejde zkousnout do toho. Mm. Je to žele. Jako ne. On je nový Crazy Wolf. Kola. A jo. Jako nevím, jestli to bude... Čekaj. Ten tady drink je mega dobrý. Půjč. Ne, to nedělej, kámo.
to smícháš ty chutě. No právě, No právě. že se zeblijem. Ok, tak my teď jdeme na tu vycházku. Tak se vám ozveme, až budeme mít nějakou trať. Čus lidi, my jdeme teď do bunkru, co jsme si udělali. Hlavně já. Jo, já jsem mu trochu pomáhal. Jo, když jsme byli tady. My to máme takový střídavý. Kámo, tak teď v té kameře jsem viděl. Fuj, kámo. Fuj, jsi tam viděl? Jo, fuj. Fuj, jsi tam viděl, dobře. Jo, ale kámo, Ano, ty fyzi bonbony, kámo. Jsme Tam vyhodili. máte jenom 5. Ani ne, no 5. 5 těch bonbonů. A přitom tam je ještě bublina, která to žely, nebo jelly, nevím, jak se to vyslovuje. Žela. Žele, tak tam máš o půlku míň, kámo. Ne asi. Takže nedoporučujem. My to nechcem hejtit. Ono to je dobrý. Fyzi je dobrý, koukejte na něj i na toho Na Taryho, na Muna. Ale jako... a taky i na nás. A na nás hlavně. Hlavně nepřecházejte z kanálu na kanál, prosím vás. Zůstaňte u nás, zůstaňte u nás. Jo, jestli Nic jsme neřekli, zrušujeme to, nic jsme neřekli, jo? Vypíná se ti mobil, kamera. A No. momentálně chceme šetřit na novou kameru. Jo. Aby jsme měli, Ale abyste vy měli lepší videa. Kde? A jo. Borci. Počkej, tady je spezitka. Ne, to není spezitka. Ale to má SK právě. Kámo. Ale to je poprvé, co mrholí. Nevím, jestli u vás. Jo, za tenhle rok, no. Počkejte. No, i když za Si tenhle rok. utřu kameru, teď je omazaná, sorry. Já nevím, Hele, ale kámo. spíš budeme kupovat GoPro. Na kameru ještě. Kamera chvíli počká. Kam, teď jsme krásně úplně rozmazaný. Kamera ještě počká. Spíš koupíme GoPročko. Ty vole, co to je? Ale Kakaluš. já si budu objednávat No. takový držávka na tělo na GoPročko. Takže, Na hlavu spíš. ne, i na tělo. Jo? Jo. Pozor, tady je. Že to bude mít pásek a budu to mít na tělo. Jenom, že musíme našetřit i na mikrofony, Jo. což už je horší. To je spíš takový jeden mikrofon za 500, ne? No, Takovej ten. ale teď mám po kapse 300 něco, jo, takže Já mám na účtě 1100. já na účtě mám taky něco. A nevím co. Ale jako nechce se mi to utrácet, protože budou Vánoce a musím rodině kupovat právě. dárky. Což je to nejhorší. Hm. Což nás Takže velice počkáme tak do Velikonoc a to se, nebo nevím. Prostě budeme natáčet, ale až bude vhodná chvíle, až bude dost peněz, Jo. tak to bude. Hele, teďkon půjdu na brigádu. Tátovi pomoct se dřevem. Táta má práci, že kácí všude možně. To vám může Luky potvrdit. Jo. Takže za celý den bych měl mít nějaký 500 nebo nějak 1500. Nevím přesně. Jo. Protože budeme kácet u nějaký školky, bude táta kácet a my budeme tahat větve, což se mi zrovna nechce, ale přivydělat si manej se mi chce. Jo. Takže jako. A život je těžký. A už možná tuhle sobotu, jo, si přivydělám. Já se vydělávám jakože skoro každý měsíc, Já týden. Každý měsíc dostanu 300. To je tak, kdybychom šli do KF, jenom jenom čestou. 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 Čestou? Česta z Minecraftu. Tak my se vám ozveme, až bude nějaký krásný výhled. Až tam Tak dojdem čus, prostě. tak čau, my jsme zjistili, máme smutnou Že zprávu. ten bunkr tady leží na zemi. Jo. Bohužel. No, nevadí. RIP. Odpočívej v pokoji. No, jdeme to naskenovat. OK.
Ty vole, ty co? I když je mokrej. OK. A napíchnu si prdel a bude to bolet. OK. Už mě teď to bolí. Do prdele. Au. To nemáš říkat. Pardon, omlouvám se, bolí mě zadek. Au. Oj, mě bolí. Koukejte na to, jo. To je tady, vidíte ho? Oh, shit. Tu pusu, jak má otevřenou. A Držka. Drštička. Tak já ti budu říkat kód. Kašička. Oh yeah. Bolí mě noha. Vidíte ten kód? Musí to zaostřit. XP boost. Au, au, au. No to asi ne. Já jdu vedle tebe. Teraz rozvozník. Máš tady ho, že jo? Jo. Máš záda. Tady Ah. jsem. Tak my vám řekneme, až to tam dáme kód. Tak čus. Erko. Čus. A teď to na mobil. No. Tak. Wow, vyhrajeme určitě slevu. Ty. Wow, lidi, vyhráli jsme slevu. 20%. Oh To je yeah. mega moc. A pak? Dobrý. Vidíte něco? Zadejko, The Moon. The Moon, ne, náš The Moon se vylil, kurník. Ty vole. Máme 5% lidí. No. Ty vole, mě bolí prdel. Máme 5% lidí. Oh no, has broken. Tak my vám řekneme, až to naskenujeme. Až se to načte někdy. Jo, čus. Lidi, Čus. už to máme. Co nám padne z mundrinku? 5% sleva. 5% sleva. Tak to je na hovno. Tak to je velmi. Kámo, já mám... Co to je? Ne. Půjdeme na houby. Můj prdel. Můj prdel. Je sorry, můj zadek. Kde to je ruku? Nikde, já jsem stoupil. Jo. Kámo, Lidi, ten moondrink chutná jako čuránky. Ne, byl dobrý. Chválíme mu, no. Jsme tam nám dali epický beko, takže... Sorry, Mune, že jsem tě tak strapil. Ne, Moon má dobrý drinky a Budem tady dělat výstavu. Dobrý. Lidičky, já jsem Fizi a dneska chceme... Tak teď to ruplo, brácho. Běž, dělej, Tak- kopni si tam. jo. Tak jdu. Já jdu. Lidi, a jdeme si koupit Umělý péro. bober. Kurva. No, prostě jdeme. Za chvíli se s vámi rozloučíme, protože už je 10 hodin. A Ok, my se uvidíme zase, asi... jak jsme se potkali na začátku. Tak čus. Bouku. Hej, chcete říct vtip? Kámo, Jede had na kole a zlomí si koleno. Ha. hej, Čau. čau. Už končí video. Jsme zase tady zpátky, tamhle jsme začínali. Za tím panelákem. Jo. A takže my už asi budeme ukončovat video. Jo. Vždycky tam strčíš hlavu a já tam nejsem vidět. Já tam vždycky musí strčit. To bych neudělal. No tak končí video, dejte like, Odběr a u dalšího videa se zase vidíme. A hlavně si ho prohlídněte celý, ať vám nic neunikne. Teď za náma přišli nějaký děcka, jestli jsme nerozbili nějaký strom, ale to, když tak bude povídačka v příštím díle.
OK. Tak jo, tak. Ču.